Chcete mít veselý shromáždění nebo smutný? Každý jak si vybere. Haleluja. Tak já řeknu teď 2 slova, jo? A uvidíme tu reakci. Víte, co řekl Pán na kříži? Poslední 2 slova? Ty to víš, proč to bys napsal. Lidi, dokonáno je. Čekal jsem lepší reakci ještě teda? Víte, jak je to vysvobozující? Víte, jak je to vysvobozující tohle? Ať se stalo cokoliv v našich životech. Haleluja. Pojďme do Jana, 19. kapitoly, 30. verš. A tady je napsáno, když Ježíš okusil octa, řekl, dokonáno jest. Dokonáno je. A v tomhletom slově, co to vůbec všechno je? Ty jsi byl v tu chvíli uzdravený? Proč on to vzal na kříž? To je zajímavý, co? Ty jsi byl vysvobozený a všechno, cokoliv bylo v tvém životě špatně, tak najednou se to mění. Ale záleží na tobě, jestli ty to přijmeš. Protože se koukneme ještě kousek dál. Pojď do Koloským, 2. kapitola, 14. verš. A tady se něco stalo. A vymazal rukou psaný záznam, který svými ustanoveními svědčil proti nám a který nám byl nepřátelský, odstranil je z našeho středu tím, že přibyl na kříž. Všechno to bylo lidi přibitý na kříž. A já nemám rád, že tam to množní číslo. Já mám rád, že tam to jednotný. Takže to přečteme ještě jednou. A vymazal rukou psaný záznam, který svými ustanoveními svědčil proti mně a který mi byl nepřátelský, odstranil je z mého středu tím, že jej přibyl na kříž. Všechno lidi. Všechno, co jsem zmastil ve svém životě. A víte, jak si představuji kříž? Kde je Ježíš? Jak vypadal Ježíš, nešel na kříž. Když ho Pilát nechal vyvést, řekl, hele člověk. A já si vždycky říkám, na tom kříži, hele člověk. Ten musel být k nepoznání, když říkal, že to je člověk. Vem si, co on nes. A chvíli ještě předtím, než ho zbičovil a šel na kříž, tak si to ještě užíval s učedníkama. Tak ještě jednou chci s váma prostě být a chci si to s váma užít. Mně se vždycky líbí, že Jirka o tom mluví. Jo. On to daleko víc prožívá ještě. Jako, jo. Ale lidi, to je něco tak úžasného. On nevěděl, co ho čeká. On věděl, že teprve to nejhorší přijde. A on s nima byl a radoval se s nima. Prostě dali ještě tu poslední večeři a pak šel. On věděl, co se bude dít, lidi. Ale nakonec to řekl. Dokonal. Lidi, to je vítězství v našich životech. To je vítězství v tvým i v mém životě. Dokonáno je. A když jsem tohle dostal, tyhle ty 2 slova jsem dostal, co já s tím budu dělat zase? Ale to není na mě. To je, že chci, aby Bůh mě k tomu použil, abych to tady řekl. Dokonáno je, lidi. Aby se naplnilo tady, jak je napsáno v Kolockým. A aby skrze něho smířil všechno se sebou a způsobil pokoj skrze krev jeho kříže. Aby skrze něho smířil však ne jak se zemí, tak v nebesích. On nás smířil, lidi. My bychom to nedokázali nikdy. My bychom to nikdy nedokázali, ale on šel. Umíš si představit, že tady s tou užíváš učedníkama a víš, co tě čeká? Haleluja. A když se koukneme do Jana 4:34, tady je něco napsáno. Ježíš jim řekl,
Můj pokrm je, abych činil vůli toho, který mě poslal a dokonal jeho dílo. On sem přišel něco vykonat, lidi. On to sem přišel vykonat za každého z nás. Umíš si to představit? Za každého z nás. A nejenom, co jsme tady, teď tady, ale za celý svět. On s tím neměl problém. Víš, on když šel na ten kříž, nebo když ho bičovali, on viděl tebe. On viděl mě. On viděl každýho prostě. A přestože věděl, co ho bude čekat, tak on to vzal a šel. A já si myslím, že on mohl potom na tom kříži říct s radostí, dokonáno je. Je dokonáno. A my to zpíváme, je dokonáno, Ježíš je vítěz. A někdy se v tom radujeme, když to zpíváme. A pak, když to řekneme, tak to bylo takový vlažný. No. Ale lidi, je dokonáno. Je dokonáno. Bůh ho použil. On se nechal použít Bohem, Ježíš, aby tohle mohl říct na kříži. Víš, ten kříž, já si představuju kříž, kde visí on, dole největší humus, jaký kdy existoval na světě, to tam všechno bylo pod tím. Ale nad tím všude byla Boží láska. Protože on to vzal. On to vzal na sebe. On to vzal na sebe. On s tím neměl jediný problém. On se nedíval dolů na to, ale on se díval na ty lidi. Víš, mě vždycky překvapilo, že tam byl takový setník, takový voják římský a ten řekl, když se to odehrálo, tak co on prohlásil? Tohle je opravdu Boží syn. A vem si, že spousta těch, co ho nechali, co křičeli ukřižuj, ukřižuj, na Piláta křičeli, aby ho nechal ukřižovat. Jak to bylo s Nikodémem, když tam přišel za Ježíšem? Co tam řekl? Pane, my víme, že jsi od Boha. Tak jak to, že ho nechali ukřižovat? Já vím, že se to muselo stát. Ale je to takový zvláštní. Ale vemte si, že i kvůli těmhletem lidem, kteří tam křičeli ukřižuj, ukřižuj, tam Ježíš visel. On s tím neměl jediný problém. On vlastně, když ho bičoval, on neřekl ani slovo. Když ho křižovali, neřekl ani slovo. Akorát pak na kříži řekl pár slov. Ten jeden, co byl vedle něj, říkal, pane, jak si vzpomeneš, až budeš ve svém králu, vzpomeň si na mě. To mu řekl, ještě dneska, budeš se mnou. Říkal on mu, hele, ale to nejdřív mě musíš přijmout, za svého pána a spasitele. Ještě dneska se mnou budeš. Protože on ho vyzval svým pánem. On ho přijal. Haleluja. On s tím neměl problém, nejmenší. Ale on vlastně to udělal všechno i kolem tím, co se mu posmívali, i kvůli tomu, co byl na té druhé straně, co tam s ním visel, taky na tom třetím kříži. Ten mu říká, no, jestli seš tohle, tak syn Boží, tak slez z toho kříže. A co ty lidi pod tím? Když ho vedli, co dělali? Tam se většinou na ty lidi plivalo, házeli kameny a nevím co všechno. Ježíš nedostal jenom těch 39 rán a když budete vidět, že ho začali, jako byli holema, já nevím co všechno mu tam dělali. Ale Ježíš šel i kvůli ním. On šel i kvůli ním na kříž. On s tím neměl jediný problém. Jediný problém neměl. Vem si to, že tam šli kvůli Pilátovi, který měl moc to změnit. Haleluja. On neznal většinou spoustu těch věcí. Ale to, co je úžasný, jak je v Koloským 2.14, a vymazal rukou psaný záznam, který svými ustanovením svědčil proti nám a který nám byl nepřátelský, odstranil jej z našeho středu tím, že jej přibyl na kříž. Teď se vem, kolik si myslíš, že jsi měl takových těch věcí, které tam byly přibitý za tebe. A si říkám, jestli s tou vůbec na ten kříž všechno vešlo.
každého z nás. Za každého z nás na tomhle světě. To Ježíš vzal na sebe. Ale víš co? Já si myslím, že v té bolesti, kterou měl, byl šťastný, že mohl říct, dokonáno je. Je dokonáno. Je dokonáno. A to není tím, že to můžeme zabalit a dělat si tady, co chceme. To Boží slovo neříká. Ale víš co? My to můžeme přijmout, protože jsou lidi, kteří to nepřijmou. My jsme dostali návod jménem Bible. Tam jsou věci, které nás můžou provést celým životem. Ale pokud je přijmeš, a jak jsem to tu říkal několikrát, můžeš mít tu Bibli pod polštářem, můžeš ji nosit každý den, můžeš mít u sebe. Ale pokud ji neotevřeš a nezačneš v ní studovat, když to také řeknu, víš, já třeba nemám rád, když si koupíme nějakou novou věc a najednou zmizí návod na to. Já si to nechci pamatovat, ty věci. Já, když to potřebuji, tak si tam chci kouknout. Ale u nás většinou se ztratí a je to. Já si říkám, mě to nebaví si to pamatovat. Já chci prostě, já to nechci nosit v hlavě, ty věci některé. Jo, samozřejmě. Některé věci samozřejmě si člověk pamatuje, ale prostě nechci. Pračka je toho takovým příkladem. Ale to nevadí. Nechci to prostě nosit v hlavě, nechci si tu hlavu plnit všem možným. Ale víš co? V Bibli jsou věci, které potřebuješ. Když nevíš, tak ji můžeš otevřít a říct si, jo, to je dobrý. Hele, tady je návod na to, co mám udělat. Víte, já už jsem to tu říkal, já jsem jednou ve stopaře tamhle ze Březí do Prachatic a kluka s holkou nějakou a jsme se bavili, že jsem měl tam Bibli, tam někde ležela, tak jsme se začali bavit a oni říkají, no, to je zvláštní, my jsme nevěřící, ale kdykoliv máme neshodu, tak jedeme do Bible a my tam najdeme řešení. Jsem myslel, že vyskočím z auta, ty říkají, jak je to možný, ty. Je to možný? Tak nevěřícím říkají, že jim to funguje. Tak asi něco dělám špatně. A fakt nějaký čas jsem nad tím přemýšlel. Jak je to možný, že jim to funguje? Hledali. Kdo hledá, najde. A to trochu mě to teda jako nazvedlo, ale pak se říká, musím něco změnit. Musím změnit svůj postoj k tomu slovu. I když mi bylo divný, jak je možné, že oni tomu rozumí. Ale našli. Říkali, že našli a že se vždycky srovnali teda. A tadyhle v Janovi 17:4 je napsáno. Já jsem tě oslavil na zemi, když jsem dokonal dílo, které jsi mi dal, abych je vykonal. Proto na konci on říká, je dokonáno. On ho vykonal, lidi. On udělal všechno, co to měl udělat. Udělal to někdo před ním? Všechno? Ježíš. Ježíš udělal všechno, co měl vykonat. A pak na konci mohl říct, dokonáno je. Dokonáno je. Další kazatel, výborně. Haleluja. To je úžasný, jsou tady tyhle ty dětičky. Pojďme do Korinským 15:57. A tady je napsáno, budiž dík Bohu, který nám dává vítězství skrze našeho Pána Ježíše Krista. Díky Bohu, že nám dává to vítězství skrze Krista. Kdo jiný, lidi? On dokonal to, co dokonat měl. On udělal úplně všechno. To, co potřebujeme k našemu životu. Budiž dík Bohu, který nám dává vítězství. Bůh nám dává vítězství, lidi.
A jenom na nás, jestli my to vítězství přijmeme. To není o nikom jiným. Já nemůžu říct, hele Pavlo, přijmi to za nás, za všechny a tady. Ne, já to musím přijmout. Já to musím přijmout do svého života. Jestli to nepřijmu, může být problém. Tak a teď přečtu něco, co jsem čekal na začátku. Jo? Žalmy 118:15. Hlasitý jásot i vítězství jsou ve stanech spravedlivých. Hospodinova pravice vykonala mocné činy. Víš, my bychom se fakt měli radovat, lidi. My bychom se měli radovat, protože to, co on udělal, kdo jiný? Lidi, nikdo jiný by to nedokázal. On přišel na tenhle svět a víš, co se mi líbí, že on přišel v pravou chvíli. Že to nebylo, že by přišel 5 minut po 12, ale on přišel přesně daný čas. A všechno se to odehrálo tak, jak to Bůh připravil. Lidi, to je něco úžasného. To je něco úžasného. A ty z toho můžeš čerpat, ty z toho můžeš brát. Protože on tě to přines, on tě to dal. Všechno. A nebo to nevemeš, ale pak seš někde jinde. Pak jdeš někam jinam. Vemte si, že Bůh je největší dárce. Největší dárce. Nikdo nemůže dát víc, než co dal Bůh. Nikdo, lidi. Víš, a vždycky vidím ten tác, jak to takhle nosí, takový obrovský tác. Ty si můžeš z toho vzít. Ale záleží na tobě, jestli si vemeš. Jestli si nevemeš, je to tvůj problém. Je to tvůj problém. Prostě nemáš. Ale když si vemeš a můžeš si kolik chceš, jsme se tu před chvílí bavili ještě o těch rybách, jak Ježíš lámal ty chleby a ty ryby a připravil to. A každý si mohl vzít kolik chce. To samé platí tady. Ber, co ti Bůh dává. A záleží na tobě, jestli si vemeš jenom, abych neurazil teda, tak kousek rybičky, kousek chlebíčka, aby, víš, ale přitom si chtěl celou rybu a celý chleba. Haleluja. Ale to je problém tvůj. Ber si, kolik ti Bůh dává. Máš tam někde nějakou hranici? Ne. Nemáš. Tak si ber, kolik ti dává. Pokud to nevemeš, tak možná, že nebudeš moc dělat věci, které by si mohl dělat. Víš, ono není nic platný, jestli tu budeme sedět jenom tady. Tu krásně v teple sejdem, ne? Je nám tu fajné. Ale jestliže nic nebudeme přijímat od Pána, tak jsme možná ztratili spoustu času. Spoustu času jsme možná ztratili. Protože tohle Bůh nechce. Ano, máme se vyučovat, máme dělat různé věci. Ale víš, jestli to tu budeme, jestli tady můžeme dělat postalfy, můžeme dělat alfy a můžeme dělat biblický a můžeme dělat všechno. Ale pokud si z toho nic nevemeš, tak je to docela ztráta času. Ztráta času. Protože Ježíš to všechno připravil. On řekl, dokonáno je, lidi. Mě tyhle 2 slova mám asi 14 dní. Já to mám vždycky nějak dopředu. A vždycky říkám, a co s tím? Ale pak si sedneš a najednou tě Bůh začne ukazovat Duch svatý tě začne ukazovat spoustu věcí. Teď já to můžu přijmout. Teď já z toho můžu brát. A dokonce tolik, kolik chci. Já vím, že někdy je těžký říct, Bože, co chceš, abych dělal.
Protože se pak dovíš, co máš udělat. Víš, já bych tak chtěl něco pro tebe dělat. No? Tak tě pak třeba něco ukáže. Ty říkáš, tohle? Tak to nevím teda. Já měl jinou představu. Víš? Já měl taky jiný představy. Ale víš, co tě Bůh ukazuje? Myslíš, že ti ukazuje něco, co nezvládneš? Ne, ukazuje tě věci, které zvládneš. Který dokážeš. Ale já nespolehám na sebe, když mám něco dělat. Já tu nejsem jen proto, že bych tu chtěl být. Já už jsem to taky říkal, že bych nejradši vždycky seděl úplně někde vzadu, skovaný a poslouchal jenom. No, nesedím vzadu, nejsem skovaný. A ještě ke všemu musím mluvit. Ale víš proč? Protože jsem chtěl. Protože jsem se proto rozhodl. Protože mi něco bylo nabídnuto. Tak jsem řekl, ano, já to vemu. Já to vemu. Víš, a nemusí to být dokonalý, tak jak jsou různí kazatele, kteří to mají opravdu nabouchaný. Ale začnu mluvit tak, jak já to vnímám, tak, jak já to cítím. Že Bůh je, že Bůh to dokonal, že Bůh mě připravuje na daleko větší věci. Nebo myslíte, že takhle skončíme? Já nechci takhle skončit ještě. Já věřím, že to bude daleko větší. Ta sláva bude daleko větší. Daleko větší. Dobrý je, že jsme tady, to je výborný. Ale ta sláva bude ještě větší. Ještě větší. Já chci vidět spasaný Prachatice. A nejenom Prachatice. To v okolí tady. Haleluja. Jestli Ježíš oslavil svého otce tady na zemi a on nám vzorem, tak proč my bychom nemohli začít dělat ty věci? Jediný důvod. Neříkej ho mně, řekni si to sobě. Jediný důvod, proč bys to neměl dělat. Víš co, jestli je v tobě vylitá boží láska, tak musíš mít problém s tím, že ty lidi tady nejsou spaseni. Že ty lidi zatím neznají Boha. Víš co, ale Bůh je miluje. Bůh je tak miluje, že Ježíš byl na kříži a on je viděl. Každý to jejich provinění bylo na tom kříži. Nejenom ty naše, ale i jejich. A nad tím se znášela boží láska. A pak mohl říct, dokonáno je, lidi. Dokonáno je. Můžeš to všechno vzít a začít s tím jednat. Byl nám dán pomocník, Duch Svatý. Ptáš se ho? Pane, co mám dělat? Kde mě chceš mít? A až ti dá odpověď, tak nebuď překvapený a řekni, já to beru. Protože ty víš, ty mě znáš líp, než já znám sebe. Ty mě znáš daleko líp. Ty víš, že to zvládnu a ty ještě se mnou budeš. Víš, Bible říká, že kdyby si procházel údolím smrti, on bude s tebou. Kdyby si procházel čímkoliv, on bude s tebou. Já jsem nikdy nechápal, jak mohli ty učeníci, když byli zavřeni v tom vězení, chválit Pána. Říkal, no ty kráso, oni byli klády na nohách, na rukách. Teď oni se pomalu nemohli hnout. A jediný, co mohli opravdu zpívat, jo.
roubíky jim nedali do pusy, tak prostě chválili Pána. A oni tam dělali věci. Zemětřesení, spadly jim pouta. Žalářník se málem zabil, ne, kvůli tomu. Prostě věci neskutečný. Ten svět musel na to koukat, jak trubka ze zdi. Že se něco takového děje, lidi. A Ježíš na kříži. Pane, Otče, díky. Dokonáno je. Dokonáno je. A my jsme tu měli skákat radostí, protože je dokonáno, lidi. Je dokonáno. Je dokonáno. Není problém. Problém je v nás akorát. Ale s tím, co udělal Ježíš, to byla prostě pecka. My máme vzít kříž na každý den a jít. Nějaký problémy budou. Ale víš co? Když budeš s Pánem, tak se to všechno vyřeší. Všechno se dá vyřešit. Všechno se dá vyřešit. Ale musíme věřit. Musíme to vzít a začít tomu věřit. Jak ono to tu je napsáno? Ano, aby skrze něho smířil všechno se sebou a způsobil pokoj skrze krev jeho kříže. Aby skrze něho smířil vše jak na zemi, tak v nebesích. Lidi, on to dokázal. Víš, my kdybychom vyhráli v nějaké loterii nebo v něčem, já nevím v čem, a nevím, jestli někdo sázíte něco, myslíte, že vyhrajete 20 milionů. Jak vysoko budete skákat? Kolik? Aha, tak to je dobrý. Aspoň. Ale tady, lidi, to je daleko větší výhra. Daleko výhra. Ne, že bych vám těch 20 milionů nepřál, já vám je přeju i víc. Ale lidi, my když tohle slyšíme, myslím, víte, co dělají Češi, když se hraje hokej, kdo neskáče, není Čech, že jo? A skáče tam půl 3/4 stadionu, i když je to... Co? No, když je to v Čechách, ale... Teď doskákali teda, no, ale... ale to je jedno. Ale oni se tam radujou, víš, já se říkám, tohle bych potřeboval, tohle by bylo krásné, kdyby se to přeneslo do církve. Skákat radostí. Jen kvůli tomu, že Pasta nebo kdo dá góla prostě, tak oni tam skáčou, pomalu zboří stadion. Ale proč, když se dovíme takovouhle úžasnou věc? Je dokonáno. Ježíš zvítězil. On je vítěz nad temností. Ale víš co, my jsme vítězové skrze něj. My jsme v jeho manšaftu. My tam sice nemáme Pastu zatím, ale máme tam Ježíše. To je největší hvězda v našem týmu. Lidi, to je tak úžasný. To je tak vysvobozující. A mě bylo úplně jedno, jak to letos odehraju. Mně to bylo úplně šumák. Protože já jsem se dozvěděl, dokonáno je a tohle to nic nezmění. To, že jestli budou tyhle ty mistři světa nebo tamhle ty mistři světa, to nic vůbec neznamená. Ale víš, co je důležitý? Jestli vyhraješ ve svém životě. Jestli vyhraješ ve svém životě. Jestli dostaneš tu korunu slávy. Ne zlatou medaili nějakou. Jo, je to dobrý, já teď nemluvím proti těm sportům nebo nějakým věcem. Ale vem si, že daleko důležitější je, že máš vítězství v Kristu Ježíši. Protože je dokonáno, lidi. Je dokonáno. Haleluja. A pokud to nevezmeš, tak se budeš plácat ve svém životě. Budeš se plácat. Budou věci, které nebudeš dávat. Ale ty to potřebuješ vzít. Ty to potřebuješ vzít a spoléhat na něj. Ne na svoji sílu. Víš, já jsem kdysi unesl 120 kg, jo, je to dost teda, jako jo.
v 50 jsem se divil, že už to neunesu. A jeden můj kamarád mi říká, no to máš dobrý, já jsem to neunes nikdy. Byl se mnou starý a já jsem vystřízlivěl. Aha, jsem měl nějaký dispozice teda, a tak jsem to mohl unést, ale najednou věkem jsem to, čím dál tím míň, no, dneska nevím, někdy to vyzkouším, kolik unesu, ale to není důležitý. Víš co, já chci unést to, co Ježíš mi dal. Já si to chci vzít, já chci vzít všechno. Prostě, Pane, tak mě veď, tak mě to ukazuj. Víš, já miluju tohle město, já miluju ty lidi tady. A když se pohnu někam jinam, tak je to to samý. Já prostě tam vidím ty lidi. Já vidím, jak je Ježíš miloval, proto byl na kříži. Tam nebyl kvůli pár lidem, co byli u kříže, kteří křičeli ještě na ní, ukřižuj, slez z toho kříže, dokaž, že jsi Boží syn. On nepotřeboval nic dokazovat. Protože ten setník to poznal. Setník řekl, tohle je Boží syn. Když viděl, co se všechno děje. A ty všichni ostatní tam stáli. Takže lidi, pojďme si vzít, že dokonáno je. Dokonáno je. My máme chodit ve vítězství, ne v porážkách. Ať se děje, co se děje, ty můžeš jít a říct, dokonáno je, Ježíš to vyřešil. Ježíš to vyřešil. Tak v čem je problém? Já to říkám hodně kvůli sobě taky. Já to neříkám jenom kvůli vám, ale i hodně kvůli sobě. Já potřebuji taky změnit některé věci. Víš, a tam, kde nevidíš to vítězství, tak se máš ptát Pána, hele, co s tím? Já tady nějak prohrávám. Ty. Víš, ono to vypadalo, když Ježíš šel na kříže, hele, on prohrává. Ty. To je blbý, on prohrává. Ty. A my jsme mu tak věřili. A na kříži řekl, dokonáno je, hele, hotovo. Je hotovo, lidi. Je to vyřešený. Jednou provždy. Jednou provždy ty můžeš říct, je to vyřešený. Každý problém je vyřešený. Haleluja. Takže jestli něco chci dneska, aby jsme si podnesli, je dokonáno. A v tom je všechno. Boží láska byla vylita v našich srdcích. Duch svatý je s námi. Kdykoliv se můžeme zeptat. Víš, já jsem vždycky obdivoval, jak ty učedníci se ptali Ježíše, máš koho se ptát? Co máš jako dělat? Máš? Lukáš kejve, že jo? Tak je to jasný. Máme Ducha svatýho, lidi. To je výhra. Já jsem si vždycky říkal, ten Ježíš byl vždycky jenom na nějakém místě, že jo? A Duch svatý? No jo, ale je tady, tamhle. Takže on je vlastně všude. Všude zdejší a všude přítomnej. Ano. Jirka se to vždycky užívá, mě z toho hrozně líbí. Ale takhle to lidi máme užívat všichni. Duch svatý je v nás. Haleluja. Boží láska je v nás. Haleluja. Díky, Pane. Pane, ti děkujem za tu milost, Pane. My ti děkujem, Pane, že ty jsi s námi, Pane. Že ty jsi zvítězil, Pane, na kříži, Pane. Sláva tobě, Pane. Haleluja. Amen. Takže